Zdravím všechny. Tady je Jarek. Zdravím všechny tady. Je tam další voda. Dneska točím vlog. Začátek. Dobře, nebudu vás napínat. Jdu teď směrem, kde jsem točil Skrytě Challenge, pokud si vzpomínáte pár videí zpátky. Když jsem točil s Willou Sketch a Challenge, to je někdy trošku za půl, druhé polovině května, tak 18. a 19. si myslím. Tak no a uvidíme, no, co tady vznikne. Když tam točím sám, protože Fila už je doma, už odešel. A opravdu na to místo jsem to točil tu Sketch Challenge. Bože, co se vás nazývá, no, radši nic. No, užívejte video. Tak, jsem narazil na to místo, kde tady, no, tak druhý pokus jsem moc nevydařil. Stejný vítr, stejné přehánky a občas začíná dělat tam. Vychodem, teď jsem byl na tom místě, jsme točili to větší hřiště. Teď jdu zase spojovat kolem nás kopičky a možná se podíváme kolem muzea. No víte, tady jsme v Brně, no, tady jsou samý lidi z Brně. Dobře. To jsem měl stopnout. No, uvidíme, co z toho vznikne. Tak, druhý pokus. What the fuck? No, to jsem nevymyslel. A co? Zase jsem to mě stopnul, já jsem takový krtý kolo. No a či nic. Tak, Pato. Jsem v klidu. No a... No, víte, jak jsme v Brně, no, tady s ní trou. No, tady to, no. To mi jde, víte, mi mušky do očí, no, tak... Otef. Hele. Jdem. Dobře, radši nic. Tak, na to, že v klidu. To, tak to se dá věc, jestli jsem teď umře vidím. My chodem. Už budem teď půjdu přes Galandourovu a směrem domů. No. Už je
Podvečer, no. Bože. Udáme. Ne, to je božská lidi. Tak mimochodem, jak jsem říkal, jdu přes Galandeurovu a domů, no, protože už je večer a nechci přijít za tmy. Jako jsem říkal přes Galandeurovu, říkal jsem přes Nevčíkovu, ale už takhle to celý, takhle to nějak celý, takhle, no, pojedem a uvidíme, co z toho vznikne. Ach jo, jsou retardované. Retardované, co jsem říkal? To jsem nechtěl říct, ale dobře. Mechám lídla, aby se to nejelo auto, protože to by už moc dobře nedopadlo. Chodem, mám problém, já jsem říkal v tom Google Air, tom druhém díle, no to je to samý. A mám problém, já jsem říkal o těch lajcích a dislajcích. Jako pokud se vám bude to líbí, jako hrozně dejte like, jako nenutím vás, ale by to škoda, no, kdyby se furt dávají dislajky. Protože, no, no užijte ten zbytek videa, protože já už protože to počasí už vůbec je pršet. Vážně? To není dešťovej mrak, jo? No, dobře, či nic. No, jako, toto je jako dešťovej? What? Tak to si neznám. Tak už jsem na Mánesle, tak to přizná, že už jsou, no už je zbytek záběru, no i když, no už jsem skoro doma, ale jako, no, a už je zbytek za videa, ach já jsem takový dobřečíc. Co to mělo znamenat toto? Ach jo, no tak, to se nejaký bude tady dislike, no. No, ach jo. To právě, co jste viděli tady v záběru, to jsem nebyl já, to byl vítr. Dobře, ale vážně, to jsem fakt nebyl já, to What the fuck? No, tak to jsem dávej, jo. No, dobře, radši nic. Dobře, tak jo, ale. Thank you.
spadla kamera. Tak to se to stěží. Tak kamera jenom spadne. Když vás celý nikdo, tak... Co má kde s těma rukama? No, co by naví, to je mi jasný, to nemusíte psát do komentů, ale... Mám pevný... Co to je toto? Co to? What the fuck? What the fuck? Pak jsem to netipl zas. To jsem celý já. Že si něco zapomenu. Dobře, počkat. Kamera zatrat. No taky zatrat. Já jsem čekal, že... Já se rozloučím, pokud se vám to video líbilo, rozhodně. Pás za horu. Tuto je palec a takhle nahoru. Klidně sdílej celý to video hezky, jestli chceš sdílej, odběr, hoď, nebo komentář. Tak jo, ale, takže sloučím, ahoj. Retardované video. Ještě jsem vám doplně poděkovat za zhlédnutí tohoto videa samozřejmě. Nikdy. Takže se loučím až teď. Ahoj. Ahoj. Po třetí, ahoj.